Scházíme se zde po dvou letech, abychom se znovu ponořili do kouzelné vánoční atmosféry plné koledování a písní spojení s naší krásnou křesťanskou tradicí. Nyní vás přivítají svým vystoupením žáci základní školy ve Vrbolí. Připravili si pro vás čtyři písně. Štědrý večer nastal, my tři králové, zvon svatého Ondřeje a veselé Vánoce. Solo zpívá Petronila Kabátová a Šárka Mencová. Přeji vám příjemný poslech. Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal.
dětem ze základní školy, jak už i učitelskému sboru za krásné zahájení dnešního koncertu. Dovolte mi nyní, abych uvedla další účinkující a hosty, členy světelské dvanáctky, kteří se s námi letos podělí o své muzikantské umění v pětidílném dílu Vánoční písně Vendovské. Stejně tak, jako v Vendolí patří údolí, ve kterém se rozléhá kostel svatého Ondřeje, zvon svatého Floriána ve Zvoničce, tak také doufám, bude časem patřit i vánoční píseň Vendolská. Hudbu a text napsal Jiří Pandula, úpravu pro žestivé nástroje zpracoval Jaroslav Kořák a žesti doprovází Pavel a Eda Vánoční. Thank you.
tak my, nenávratně dospělí, odkládáme čím dál tím víc to vánoční uvažování až na několik hodin štědrého večera. Dnešní večer je tu proto, abychom si přiblížili tuhle vánoční náladu. Je tu také proto, abychom předvánoční náladu přenesli na vás. Rozespívejme se tedy nejenom hlasitkami, ale i tím, co je zase to někde hluboko v nás a za co se možná nezbytečně stydíme. Rozespívejme se vzácným šafránem lidského citu a lidských ideálů a najdeme společnou cestu. Která patří všem. Já
So
mladosti dotýká. Jak strom, jenž pohne ho v zemi, hned střásá ledné křišťály. Rampouky ze střed visí v zemi, jak barva velké píšťaly. Zem, jak by lili je vysvětlo, tam sníh pak, tam se zachytí. Bůh úsměv tváří, pohne světla a v nebi vyzvě a staré písně duši zní a s nimi jdoucí je svičen. Kol hlavěné, jak vezává, a ztratících se rovniče. Můj duch zastane v blahomoři, zde k srdcem táhne hlubosti. A zvony znějí, světla hoří, o Vánoce, o Vánoce. O štědrém večeru, o té překrásné noci, zažíváme všichni možná víc než jindy ten silný pocit, že slova jsou prostě zbytečná a všichni jsme si tak nějak blíž. Proto mám jedno velké přání. Všichni už dávno víme, že ho nelze uskutečnit, ale všichni víme, že právě proto je potřeba znovu a znovu vyslovovat. Pokoj všem lidem dobré vůle. Thank you.
přijdete domů, rozlouskněte je. Najděte v něm přání a poselství. Já mám ještě jedno přání. Pamatujte, že to nejdůležitější, čím můžete obdarovat své blízké, je lásku. Čas, který s nimi strávíte, a pozornost, kterou jim budete věnovat. Naslouchejte proto svým blízkým, nejen o Vánocích, ale i o čase budoucí. Krásné Vánoce všem. Přeji vám